Minule jsem konečně v Kirbym dodělal kompletně celý biom. A dneska bychom se měli konečně snad dostat do té pouště. No jsem zvědavý, jak se Kirby popere s tím obřím... pískem? No jsem zvědavý, jak se Kirby popere s tou obří pouští. Vidíte lidi v dalším pokračování z Kirby and the Forgotten Land. Dneska ani půjdeme kompletně do nový lokace. Já jsem strašně zvědavý, jak to tam bude vypadat, protože to má být úplně tematický udělaný do pouště. Takže jsem strašně zvědavý, co to bude. Hele, čuž teda to, už se to krásně podemyká. Kámo, to není jenom poušť. To je celá jako i jako vodní lokace. To jakože dělaný, jakože to, ne že poušť, ale jakože, no, pláže. Yes, paráda, tak jsem strašně moc rád, že se mi budem klopit kompletně nová lokace, to je super. Abandoned Beach, ok, takže půjdeme prostě na pláž, ne že žádná poušť, kámo, prostě půjdeme na pláž. Easy, kámo, to bude hodně zajímavý, já jsem na to strašně zvědavý. Lidi, i pokud i vy jste na to zvědaví, hoďte tam samozřejmě ten like na toto videjko, protože ty krásu, věřím tomu, že se vám toto bude líbit. Samozřejmě zapojete i dole popisku videjka na merch. A taky samozřejmě úplně totálně na pohodu, můžete hodit odběr, budu za to velmi moc rád. Jdeme se vrhnout teda do dalšího levelu, Abandoned Beach, kámo, ty hidden vodlodýové tam jsou, jo, takže to by mohlo být hodně dobrý. A další ještě 3 sidequesty, tak snad na ně přijdeme a nějaké rovnou uděláme hned dneska. OK, kámo, tak tady to vypadá velmi pěkně. Prostě na pláži, Kirby na pláži, už to úplně vidím, že budu vysávat prostě celou vodu, úplně země vysavač bude. Tak jo, jdeme na to, hele, tady to vypadá jako kdybychom tyho mohli bublo sníst něco jako z One Piece, to ovoce, viď? Umej najít, Davide! O, počkej, ale on jde za mnou, počkej, helečko, dropni to a sežer tady tohle, to je nějaká ryba, hele. A počkej, to mi nic nedalo. A já jsem očekával, že mi to dá novou schopnost, ono nic. Tak nic, tak prostě tady ty rybičky budeme tady hezky tady zabíjet, bohužel rybičky si to sice nezasloužej, ale nic s tím udělat nemůžu. A co tady tohle to? To vypadá taky velmi zajímavé. Můžu to tak třeba vysát? Počkej. Ne, nedá mi to vůbec nic. Já jsem třeba očekával, že mi to dá prostě novou schopnost. Je hrozná škoda, že mi to nedává nový schopnosti hned, ty kráso. Co to nějaký? Co to je? To nějaký louskáček, ne? Co jsem dostal? Crack open knock knock nuts? OK, tak to jsou nějaký ořechy, který máme teda nějak jako rozlousknout, jo, tak to bude zajímavý. Ale teď jsem se můžu ještě nějaký dostat. Máte něco je nový, jo? Víte, nic není. Už má co tam lékám, ten krokodýl nějaký, ne? What? Tak na toho jsem fakt zvědavej. Jakože očekávám, že ten krokodýl mě bude chtít sežrat, no takže doufám, že to teda jako nedopadne nějak blbě, no. Čau krokodýle, můžu jít po tobě, nebo jak to jako vidíš krokouši? Počkej, pojď sem, to mi jde, díky, vrať mi to. Krokouši teda můžem zabít nebo ne, hele? Já proti němu nemůžu jít, jo, tak to je sviňárna. A tady mám další aspoň vořek, dej mi vořek. To je sviňárna, já jsem myslel, že fakt půjdeme proti krokodýlovi a jak to nic, no. Dostal jsem se do další lokace, proč mi přijde, jakože tady něco zatím tím je schovaný? Asi ne, se mi to možná jenom zdá. Nemůžu se ani potápit, což je teda velká škoda. Já jsem třeba očekával, že bych se mohl potápit, ale tak nevadí. Teď zároveň se mi teda ukázalo, že si můžeme vzít ohnivou schopnost, ale brát si teďko v tuto chvíli nebudu, protože nevím, nějak nejsem fanoušek ohnivých schopností, ale co je to tady dole? Mně přijde, jak kdyby tady dole něco dole bylo. Ne, to je jenom prostě podělaná nějaká hvězda, no tak nic. Ježíš má. OK, tak pojď. Nějaká, co to je, to je nějaký neandertalec, kámo? Pojď sem. Neandertalče, dělej, ty chcípneš, ti říkám. No má, ty chcípneš. Pěkně, hele, jsem mu dal dobrý damage. Ještě, bum. Pěkně, ještě, počkej, vypadni, schovej se, již má. Hele, dejo, na pohodu. Pěkně, tak to vůbec nevěděl. Počkej, ale nová schopnost od něj? Můžu mít kladivo? No tak to je topovka, pojď jdeme, kámo, s kladivem budu tady úplně nejvíc totálně všechny flákat. Nazdar, kámo, nazdar. Ježíš, tak to je top. Kámo, mít kladivo v Kirby, ježiši. Jo, tak to se mi líbí, počkej, jde, pojď, rozfláky je, nazdar. Koukám, že tady mám 2 možnosti, kam můžeme jít. Tady máme samozřejmě nějaký lítající zmetky, který můžeme instantně takhle flákat. A ještě můžu dokonce jít i sem, takže počkej, to znič. Bonusy peníze. Ježiš, a dokonce secret jsem teďko tady udělal, pěkně. Hele, já půjdu ještě teda tamhle nahoru a pak se samozřejmě podíváme tady do těch dveří, jo. Hele, já slyším vodlodýje. On na 100% bude nahoře, hele. Nazdar, čau. A nebo bude tady pod tím? Ukaž, co se stane. No cože, on tam večko vykoukne. No jo, hele, schovanej. Jaj, tak dobrý, máme prvního. To kladivo, kámo, to je taková kravina. To je šílený, jako. Ale pohodička, jdem teda dál. Pojďme se mrknout teda do další lokace. Ježma, tady jsou nějaký víry vodní. No počkej, tak to bude docela zajímavý. By mě zajímalo, co se stane, když se do toho víru dostanu, ale radši to zkoušet nebudu. Ale zatím jako pohodička, jenom se takhle jako proplavávám. Zatím
žádnej teda další, ten ořech tady není, což je celkem škoda. Ale tady máme nějaký secret, bych řekl. Počkej, tady něco bude, kámo, ti říkám. Tady něco bude. Jenom teda jako nahoře mám na mysli, jo. Ježi, má ten krokodýl, protože tam zase, Kriste. Pojď sem. Nazdár, hele, toto můžeme fláknout. A něco se otevře, nějaká secret věcička. Velmi dobré, a počkej, co se tady stalo z té příšerky, co to je? Tak to, kam teda se dostaneme, když půjdu teďko sem? Je to secret? Podle mě asi jo. Flákni to, a co teď? Tam to se mi otevře? Nebo jo, vodlý je tam special. Ok, a to mám speciální čas, ježišmarja. To jako vážně? No, tak to poděž pán Bůh teda, počkej, pojď. A to je v pohodě. To se dá opět v pohodě stíhat. Kámo, čekal bych to horší. Easy, vodlý další. Dobře, tak pokračujeme teda dál. Já teda musím zavít dřív tady tohle týpka, nazdar. A krokouše si nemůžu všímat, jo, prostě ne. Krokodýlku s tebou si hrát nebudu. Collectible, nice. Kámo, škoda, že nemůžete toho krokodýla prostě fláknout. Ne? No, ok, pust mě ty zmetku, proč ho nemůžem vláknout, ty mi tak štve. Dobře, máme tady další víry, není žádný problém, ne, jak mi to tam vtáhlo, no tak to je nejvíc na prd, kámo, to je nejvíc na prd, pojď sem, hele, čup, zjiš to, ne, dobrý, už jsem si myslel, že budu zase ve víru, ježišmarja, to je kámo docela těžký se tomu doma vyhnout. To je fakt no má těžký, ale pohoda, už jsme zase dál a můžu se dostat do další lokace, doufám, že už to nebude tak těžký. Nazdar, rybičko, ty tady nemáš co dělat, máš být ve vodě, tak jsem jí fláknul, no. O, Mountful, ježíš, zase novej mod, to si děláš legraci, ok, tak pojďme na to. Co to bude? Co to? What? To jako vážně, můžu takhle jako ze sebe střílet jako vzduch? Ježiši Maria, tak to je největší kravina. Že můžeme mít takhle odvlát, to je šílený. Jaj, jo, aha, to je na ty větrníky, aha. Ježíš, aha, no, tak dobrý, no. To jsou zase blbosti lidi, to je šílený. Co ten krokodýl, to tam nečíhá. Ok, tady máme teda další větrník, takže pojď sem, hezky tady to rozjeď. A my můžeme jít tady sem, ok. A lodička, počkej, nasedni na lodičku, ježíš, já můžu jezdit s lodí. To si děláš legraci, ne, ježíši. Kriste, jako to zase napadlo, můžu, já to můžu pobět. Nice. Objíždím to všude. Ještě by bylo fajn, kdybychom, o, počkej, tady bude vodlý, jo, je tady, já jsem zrovna teďko chtěl říct, že můžeme ještě, jo, byl by fajn, kdybychom získali ještě posledního vodlý, jo, a zrovna ho tady najdu, ty kráso, můžu ho, nazdar, čau, paráda, mám dalšího vodlý, paráda, ještě poslední, a už můžeme jít teda tím pádem pryč, já jsem zabil i ty poslední dva krokodíly, co tady byly, jsem jim to hezky vrátil s metkům, a jo, my se asi vydáme teda zpátky, i by the way, já teda ještě nechci končit úplně totálně, jo, já bych to chtěl ještě prohledat úplně kompletně všechno, co to jde, že jo. Třeba náhodou tady máme, že jo, zase ten bořech, takže bořech by se hodil. Máme 33, pěkně. Sice jsem ve finále, ale ještě k tomu finále nejdu. Já se ještě mrknu sem na Zaroši. Já se asi porazím, jo, hele, nazdár. A hele, Bake, čau, Bejku. Jo, vypadá to, že to je asi tím pádem úplně kompletně všechno, takže bychom mohli teda už končit na finále. A je to tam, máme to. Nádhera. Jsem zvědavý, jestli jsem úplně všechno teda udělal nebo ne, ale uvidíme. Neudělal. Complete the sign on the rooftop. Ok, tak to třeba vůbec nevím, kde bylo. No a collectible, ok, tohleto. A nic víc? To je škoda. Hlavně je, že level máme hotový, získali jsme nějaký ty vodludie, ale jelikož jsme získali docela dost těch vodludíů, tak bychom se mohli jít podívat zpátky a mohli bychom vlastně už konečně něco tam zase znova udělat. Protože vlastně v tuto chvíli by se nám měli odemknout nějaký nový budovy u nás ve městě. Pojďme se pojď do města, jestli se mi teda něco odemkne nebo ne, protože měl bych mít tady tu možnost. Takže co to bude? Aho, dva obchody nový, pěkně! Takže co to je? To je nějaká pošta? VTF? Jo, tam můžu dávat nějaký kódy, mi to ukazoval. A co je tohle? To je nějaký domeček? Kirby House. Dobře, takže to je náš baráček, jako chápu to dobře. Pojďme se mrknout teda do našeho baráčku. Oh, Kirby House, pěkně. A co tady teda můžu dělat? Tady můžu chrápat? Jasně, co se stane, když budu chrápat? Jenom budu chrápat? Odpočívat? Ok, to je všechno, jenom že se mi jako doplní hápka. Ok, no, tak to jsem třeba nečekal. Hele, pokud bych měl třeba ohnivou schopnost, tak se tady třeba můžeme zapálit, jo. A to je všechno? Počkej, readbook, můžu si něco přečíst? Vyberu tam nějaký typy triky? Oh, počkej, past adventures? Počkej, to mi jako budou teďko říkat, jako co se stalo v minulých dílech, nebo jak to mám chápat? Jo, to mi ukazuje, jako že co se stalo prostě v minulých dílech a jakoby o čem to bylo. Tak to je na jednu stranu docela dobrý. To se mi líbí, protože většinu z těch her jsem opravdu hrál a jako znám je, takže to je fakt paráda.
teda. No nic, a pojďme se mrknout teda tady na tu poštu, co to sakra je? To je velmi co říká o nějakých present kódech, kde ji můžu tady evidentně asi napsat. Což teda trošičku jako nechápu. Ale nicméně teda ty kódy prý můžeme nacházet úplně všude možný, dokonce i tady jako na mapě. A something first password, ok, to je teda ten kód, jo. Tak schválně, já to tady zkusím teda tam dát. Snad jsem to teda napsal dobře, tak uvidíme. Ne. Skvělý. Takže jsem to napsal blbě, Kriste. Ono je možný, že to musí být ještě napsaný velkým, takže já jsem to tam teďko napsal kompletně teda velkým a prej, že to teda přijde k nám domů? Tak na to jsem teda celkem zvědavý, hele, dáreček. Pojďme to schválně teda zkouknout, na to jsem teda docela dost zvědavý, co tady teda u toho bude. VTF, dostal jsem jakože jenom prachy? 100 starcoinů, ok. Why not, jako bonus je bonus, ale tí kravinky teda. No nic, vidím tu teda na další level, samozřejmě jako vždycky, když máme dva levely, že jo, v každém díle, tak se pojďme mrknout na Concrete Isles, což je, ty krásy, takovýhle betonový ostrovy, hele, to vypadá na jednu stranu docela jako zajímavě, ale no, ne moc hezky to teda nevypadá. Hele, oliheň, nazdar, oliheň, pojď sem, jsem si hezky pláknul. Kámo, míček je tady, můžu ten míček nějak využít, schválně, počkej, já to tady teda jako dropnu. Ne, já nemůžu ten míč využít, já jsem třeba ten míč právě chtěl jako nasát, třeba ze mě bude jako jeden velká mičuda, jo, to by byla celkem celá sranda, jo. No nic, ale máme tady teda nějakýho tuleně, kterýho mám teda jako takhle fláknout, tady tulení, vypadni, cípni. Dobrý, tulen je mrtvej. Co je tohleto? Jo, teď v tom levelu evidentně získávám nějaký ještě bonusy takovýhle, jo, hustý. No tak to jsem celkem zvědavý, co se stane, jak seberu všech 5, ty kráso, jestli teda vůbec jich seberu 5, uvidíme. Teď jsem tady málem dostal na čumu, ty kráso, že jsem mám chcípnu, to bylo docela těžký tečko, protože jich tady bylo hromada. Ale pojď, hele, pojďme sem tady, tu jde se po těch mostíkách, nádhera, už jich mám teda 4, už mi zbývá teda kompletně jenom jeden, hele, bombička, ok, nazdár, ty taky chcípneš. A mám jich 5, nice, co se tím vodem. Ne. Jaká hvězda? Jo takhle, že se otevře ještě nějaký bonus a nějaká čestka tam. Tam bude na 100% od lidí, už to tady vidím. Jo, už ho slyším, no jo, už jdu kámo, už jdu pro tebe, neboj se, otevřem to. Je tam, úplně na pohodu, hele, tady máme dokonce i nějaký další vořek, takže pojďme udělat i ten voříšek. Prostě, to mě nejvíc baví takhle prostě dělat ty různý side questy, to je prostě super. Yes, hele, vořek jsem udělal, ale teda není to žádný side quest teda, takže to je celkem škoda. O cože já tady musím teďko něco najít, nebo počkej, tady jsou krtince, hele, bum, nazdar. Krtek podívanej, on mě teďko tady po mně fláknul něco, ježišmarja, hele. Počkej, tady bude krtek, dobrý, je mrtvej. Ježiš, tady mám něco jako najít, nebo jak to jako, počkej, co to je? Počkej, dropni to. Ty nová schopnost, já můžu to dolovat. Hustý, počkej. Tak to je topovka. Collectible. Hej, tak to se mi teda mega líbí, že máme takovouhle novou schopnost, že máme jako vrták, v podstatě to je top. No dobře, tak teda budeme vrtat teďko, už to ptáje, vidím, že tady budu moct vrtat krtince, všech ty možný, no to dopadne. Ježiš, já můžu dokonce se cestovat i jako pod tou zemí, jo. Ježiš, tak to je taky topovka. To jsem třeba vůbec jako nevěděl, že můžu jako cestovat i pod tou zemí. Ježiš, no ale já teďko tady budu mít sbírat nějaký ty červený ještě, takže taky dalších 5, ty krása, to nějak musíme dát. Já myslím, že musíš dávat pozor tady pod tímhletím, ty krása, dobrý, ještě, že můžu takhle být pod tím, kámo. Má prostě krtinec tady udělám. Mám teda 4 z 5, nevím, kde mám teda sebrat ten poslední, někde tady podle mě na 100% bude, ale nevím teda kde. Nicméně můžu nasát tohleto a já můžu jezdit nahoru a dolů. Ježiši Maria, no tak to je blbost. To je zase blbost lidi, to je šílený. Ok, tak to nasaj tady, jasně, jo, co ty tady, běž bihajzlu. Jasně, já tadyčko teda můžu splitnout a můžu jít nahoru a tady to můžu teda vytáhnout, mám poslední. Ok, nice. No a mně se to teda otevře, jo, jako jasně, mi se zase vytáhne tady tohleto nahoru a mám tam dalšího vodlodíje, pěkně. Další je zachráněný, pěkně, ještě jenom dva najít někde, no, to bude možná složitý. No, že to uvidíme až ale v další lokaci, takže to zvědavej, co tam bude dál. Juj, ty krásu, tady to vypadá zajímavě, ok, krtinec. Nazdar. Krtku. Ale tady se sbírám nějaký zelený, Ježíši Kriste. Můj si od toho nedají pokoj, já furt budu sbírat tyhle ty krystaly, nebo já nevím, co to sakra je. Už mám teda jako 3, jo, takže mám to nejít zase tak těžký, ty kráso. Kam jsem se dostal? Oh, to je bonusová lokace. Yes, pěkně, děkuju. Je, Mountful. Co to? Vážně Kirby trubka? Co to, Kriste? No tak to by mě fakt jako nenapadlo. Ne, já jsem to podělal. Já musím jumpnout totiž. Boom! Pěkně. Už to můžeš pustit, kámo, jo? Věř mi. Já mi se otevřou tady dole dveře. Oh, nice. Pust to. Splitni to, jasně. A seber si to, prosím tě, nice. Máme tady dalšího vodlodíje, takže už jenom jeden.
Počkej, já jsem jednou někde nechal, jo. Cože? No to ne. No to asi v tuhle chvíli asi já to teď kašlu, protože zvon bude podat někde jinde, je to možný. Ale nevím. Nevím, kde ho hledat, takže kašlu na to, prostě nějak se dostaneme teda nakonec. Myslím si, že tam, jo, tam už je konec, to už je bonus, no jasně, no. A bohužel jednoho jsem teda neudělal, no. Věřím tomu, že jsem všechny sidequesty z té taky neudělal. Takže nevadí. Hlavně je, že máme novou schopnost. To je pro mě důležitý. Vidíte sami, že jsem ještě odemkl nějaký dvě další side mise, takže to si potom prostě budu muset dodělat sám. Ale je tady collectible, hothead. A ještě něco? Co to bude? Bandana, nice. Odemkl se nám samozřejmě další level, jinak tady přemýšlím, tak tohle to bude další level. A co tady máme dál, jakoby máme tady potom ještě nějaký další jiný level, tamhle koukám jeden a pak už zase jako bude boss? No jako vypadá to na to, takže bych to možná viděl, že v příštím díle bychom se mrkli tady na to a rovnou bychom šli sem a pak už rovnou na bose, protože ten boss je fakt krátkej. Takže uvidíme, jsem na to celkem zvědavej, takže je možný, že v příštím díle už doděláme i tuhle ten celý biom, to celkem rychlý mi přijde. Tak či tak, pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky, uvidíme se však někdy příště u dalšího pokračování jo, Skirbio a zatím se mějte, zatím, čus.